Hustě, no. Už seš tady, Rusko. Ale mě to jako najednou odpojilo. Počkej, tady je nějaký Champion Hill duo, zkusme to. Jakože my dva proti dvěma. Aha, tak to dopadne, ty vole. To dáme, vole. Jsme profíci, vole, po scriptum skill. Po scriptum? Já to jsem dlouho nehrál. No však právě proto. Ty střelečky, ty jsem dlouho nehrál. Tak jdeme na to. Dva proti dvou, když je tady nějakých 16 hráčů. Jako, že to je nějaký teamfight, poslední tvoje... přeživší tým vítězí. Jo, a počkej, jo, to je něco jako ten, ježišmarja, jako PUBG. Dva, aha, no tak, sorry, Danene. Tak nevadí, no, tak budem... Co to je, jdu prdat, tak jako budem střílet proti všem. What? Jestli? Jo, my máme 12 životů, jasně. A co jako mám dělat? Teďka musíme sebrat nějaký vybavení. Armor plate, full plate, vole. Urně hoši, vole. Nic není. Jo, aha, to je jako... Dead Hunger, ne, vole? To vypadá jak na styl Dark Hunter, na toho, no. Já se bojím, Derele. No, tady jsem, bo. Tak kam jdem? Já předpokládám, že budem na větší mapě, teda. A já si nic nemůžu koupit, oni to všechno vykoupili. Můžeš si upgradenout svoji zbraň. Jo, já jsem ji taky upgradenul. Když to vypadá hnusně, ale můžem. Takže Derene, jsme Baker. A my versus tady nějaký lulinci. Takže jdeme na to, jo? OK? No, tak den Hunger začal, no, ty vole. Máme prachy už. Máme je tady. No, jsem dostal. Ah. Já jsem double baker. To prdele. Bacha, vole. Bacha je tam nalevo, jo. Wow. Taky ty boudíce. Ty vole, nalevo v boudičce, to jsi mi toho řekl teďka. Mám kill. A málem jsem dal druhej. Šajze, kace. Ale vyhráli jsme. Nice. Ale my máme moc životů. Jdeme na to. To hrajeme proti dvou, jo, aha, už to chápu. To chápu. Takže dva proti dvou. Beru v levou stranu. Ty brďo, to byl vpravo. Pusto. Careful there, you got under 10 lives left. Chala někdo pomyslí. Uf, málem jsem ho nedal. Kde je prdele? A nevidím. Nahoře. A, on je v tom okně. On je v tom nahoře. Dal tomu headku a jeden je zprava. Lol. My jsme vyhráli, tak. Výborně, Derene. Bojuješ. Tak se mi to líbí. A že jo. Jenom škoda, že všichni máme Thompsony teda. Teď tě vidím jako ženu. Bacha. Mm.
Aha, tak Kaby nás rozbil solidním způsobem, no. Co to sem přišlo zase za... Za stalkera, ty vole. Super, mám jednoho. Kuš. Nalevo, jo? Koupil jsem, dostal jsem, našel jsem nám život. Sorry. Kde je ten šumínek? Tady jenom tam vyběží a jeden tam nahoře, ty vole. Gáha, škoda. Ale ještě se držíme, čověče. Ještě žijem. Bonus? Jo, já, aha. Teď si můžem nakoupit, asi si koupím nějaký armor. To vidím asi spíš. Já bych chtěl nějakou zbraň. Já už mám namaxovanou úplně. Armor plate koupím. Spy. Koupil jsem úplně armory, že mě už nezabijou, ale. Dobře, no. A mám letadlo, takže budem vědět, kde jsou. Nice. Máme 5 životů, ty brďo. Potřebovali bychom teďka dát nějaký... Musíme trošku taktizovat. V téhle hře taktizovat, jo. Bacha, před náma. Bacha, granát. Na prostředku. Ho vidím. Minus. A byl co? Jo. Granát na středu. Jemo. Dead. Nice. Je napravo úplně, jo. Zasah jak svíňa. Ok, tam to jde? Ty vole, na středu je. Je tam to na, tom, na tom středním sranda placu. Dead. Only four lives left. Ty vole, on je tady hned. Only 6 teams remaining. You got 10 seconds. You destroyed Team Dog. Right, take a breather, you lot. Vyhráli jsme. My jsme eliminovali. No vidíš. No ty brďo, takovej destroy prostě kluků. Ty vole, počkej, až budeme hrát proti těm nejlepším, jo. Před náma. Dobrá, před náma. Aj, aj, aj. Je minus. A ty jsem dostal já. Kde on má bara už? Si koupil. Aj. Krnát. Je vole, on je tady hned. Minus. V ten vpravo minus. A je to kurňa. Je to tam nalevo. Jeden je vlevo ještě. Minus jeden. Když to přežijem, tak... Víc nevím. Ty bro, remisa. Mám jeden život, jo? Takže já si mě chcípnou. Hrám proti těm, co mají nulu, tak nevím, jak to funguje. To čas se jednou zabíjí. Na středu. Minus. Kurva, to tak, a teď se nespawnujem. Už ne. Sorry. On tam byl za krabicí, ty vole. Ty vole, já jsem tam naběhl jak šulínek. Výborně. Pojď, dáš to. Seconds.
OK. Máme nulu. Nehrajem proti těm nejlepším, vole. Akorát nakupujem teda, no. No, tak musíme si prodat něco, musíme přemýšlet. Tak co koupíme? Můžeme si koupit život? Asi těžko. Puknu. Ale koupím si full armor. Určitě. Double time si určitě koupím, určitě. To je nějaká lepší zbraň? Není. Bar tam je. Tyjo, George, prostě 9 těch, to jsou dobří borci. Jsme proti Georgu, no, ty vole, tak to bude těžké. Macha granát. No, tak vpravo, ten nás strašuje jak svině. Záda mi dal, kurva. A k pátý půjč to. Tady to co je dobrý. No vidíš, pátý místo, ani nevím z kolika ti. Jakých 10 to bylo? To bych jsem říkal, že tady bylo lidí 21. Nebo 16. Z osmi týmů jsme pátí. No to jde, tak tři dodali jo. Deep game. Já jsem tam na začátku nabíhal jak... Nechci říkat co? Jako... Autary v EU4. Já už jsem se trošku naučil aspoň. Učko. Konzolisty tady máme, tak ty bychom měli porazit nějaký. To bychom mohli, no. Bychom dokázali, že jsme prostě lepší. Jo, my tady, jo, vlastně ty HPčka, ty coiny jsou teda HPčka, jakože můžeš sbírat, jo. Jo. Já no, respektive ty životy. Jasně, nemusíte nám to vysvětlovat znova. Co koupíš? Zbraň nebo? Já jsem si vylevoval zbraň dvakrát. Tady bar. A koupil jsem si armor jeden. Tady to ne, já přemýšlím, že si vemu armor asi, ty vole. Asi vemu asi full armor. To podle mě ten armor je celý dobrý. Ještě se upgradenu z pistolu o jedno. Tak schválně. Ale proti vám level 29, co to je, do prdele. No. Tak jdeme na to, Derene. Tady to vypadá divně, tady ta mapa, ty vole. Na středu jeden. Minus. Zapasl? Jo. A je tam i druhej. To jsou. Pravo. Za tím nákladňákem tam. Jeden dole. Nice, to byl on. Na středu za nákladňákem. Jdi. Za náma, záda. Jo, tam kde jsme se spawnovali my. No tak už my jsme jim to docela pušli, no. Odkud tě dal? On přiběhl ke mně a hodil mi na záda granát. Já zkusím vzít, jestli tady je náhodou ten život extra. Jo je. Lo. Proti komu jdem? Proti těm nejhorším, teoreticky. New match, new team, new opportunities. Asi tady vylepším trošku tu zbraň, bo. Zleva, dvou oba, zleva dvou, kde jsem chcípl. Jsou tam oba.
Já tady vezmu život. Aha, a zrovna jsem ho ztratil. Kaš. No, viděl, jak tam proběh. Jo, mě zrovna, aha, Jsem hodil, dostal jsem stan do držky. A jsou tady v tom, jo? Běžel k tobě jeden. Já hodím. Je tady v té pedně. Minus. Ty vole. Je zase v té, v tom vagónu. Nebo co to je? Ty vole, on tam zrovna hodil granát, ty vole. Tak to nás dobře rozbili teda. Ale vidím, že nás, že jako tak nějak všichni hodně ztratili životu. Tady je život na středu. Vzal jsem ho. Nalevo. Minus. Další minus. Dobře. To se možná spavl za náma. Přesně tak. Jo, tam jsou. Už tady pomyslí. Jsem ho zasáhl aspoň. Tam jo. Jo, jsou tady. Minus jeden na středu. Je, na středu. On byl vlevo kempy, vlevo tam prostě sedí, vole. Oni tady kempí oba. To myslím, asi máme náskok, to bych tam nechal. Bych tam asi ani nechodil, to nemá cenu. No. Jsme vyhráli. Ty už mají nulu, jo. Jsou vyřazení. Skoro vyřazení. Brdo, hej, vem si, tři týmy mají nulu, ty brďo. No, ono, jedeš na dosah, no, když to... Já si vemu zase armor, no. Tyhle, tady ghost. Jedni mají jeden život. Já myslím, že když to neposerem, tak druzí jsme určitě. A kde jsou tady ty? Kde jsou tady armory? Rychle, rychle, rychle. Oh, armor, nice. Ještě upgradenou zbraň. Jsi dobrý, já nemám žádnej. Pokud nepotkáme ty nejlepší, tak bychom mohli nazbírat nějaký zdarma killy a... Tady jednou, když zabijem, tak pojem pak tady to. Je na středu. Má tam granát. Au. Je v té jeskyni, jo. Jeden minus. Já si musím vzít jenom zbraň nějakou lepší. Jo. Team George has been sacked. You showed them all right. Minus. Vzal se nám extra život. Team Dog seen better days. Only 16 teams remaining. To v té jeskyni, jo. Možná. V té jsem já, tady jsem nikoho nepotkal. A tak jsi se ho zabil. Aha, oni jsou u nás. Down, jsou down. Sunul jsem ho. Nice. Já si vám zbraň si tak můžeš vzít. Tady tu, jestli nemáš lepší. Dík. No vidíš, tím pádem ty jsme se posunuli hodně dopředu. No, ty vole, pokud nenarazíme na easy. Jo, super. Yeah. Tak teďka... To je 29, potřebujeme lepší, vole. Já beru ten život na středu. Pacha, je tak nalevo, u mě, au. Ten má dobrou zbraň. Pičulu. Ten má nějaký cheaty, ne, ty vole, ten mi dal headku normálně. Já se jenom vykouk a hned to hlava. Hochu, tak ty jedeš na jiným režimu než já, ho. What the fuck? Ten má jaký cheat, ne, ty vole? Ty vole, Dylane, ty jedeš... Hochu, tak ty seš zvláštní hodně, ale dobře, no. Já myslím, že to zakempíme. Že na to serem a zakempíme to. To jsou nějaký cheatři, ty vole. Down to three lives, you.
enemy took your lives. Uhu, tak tomu klukovi to moc nevěřím. Já taky jako, on mě střelil normálně přes stěnu tam, vole. Ty vole, my zase hrajeme s ním, ale. Pojďme taktizovat. No nevím, jestli se dokážeme proti němu taktizovat nějak. On přesně ví, kde jsem, ty vole, úplně přesně. On mě střílí přes stěnu. On tam čuměl celou dobu. To je cheater. Ne, vidíš, on prostě ví, kde se spadnul. Tak to je dobrý čurák, jako. Ne, já jsem si to všiml, ten musí něco mít za plíhu, protože já jsem se spavnul a on střel přímo do té skály, kde mě prostě nemohl vidět. Nějaký magor, ty. Tak nic, no, tak... Tak jako, nechtěl jsem to zakříknout druhý místo, ale pak jsme dvakrát narazili, vole, na Šulínka a... Ne, ale tady to bylo nějaký zvláštní, jako, jak to... To mi nepřijde, jako, že by nic neměl, vole. To je jaký pravda. Wow, už si můžu vylepšovat zbraničky. Gunsmith. Když si tam dá optiku. No, měl asi jedl víc zeleniny než mý, no. Nebo má jaký oko ostříže, ty vole. Já tam jenom vykouká, najednou dostanu hlavu. To jsem ani nestřílel, ani na své neupozornil, tak nevím, jak to dělal. Zabil mě a pak zabil tebe. A prodloužili to do 22. To je tady tu betu jejich. Tak to gratulu. Doufám, že se nepotkáme, jo. Jako co hráli s náma, tak nestratili jeden život a jediný z těch život, který ztratil, tak to byl s náma. Jo. Jsme měli štěstí, že jsme na něj nenarazili dřív. No to jo. To se nevím, že všichni byli eliminovaný. To je all. To je do té nějaká 26, nebo je konzolista. Holy shit, já mám dvě myši, jo. Už ne. Ty bro, MP40 mám. Hustě, já jsem myslel, že vždycky bude mít Thompson a ono se to střídá, jo. No. Tak asi, to... Asi předtím byl hra, no. Takže by to bylo zajímavé, abys nehrál pořád tu stejnou zbraň. To počkej, až dám všech, nám všem daj sniperky, ty brďo. To by bylo zajímavé aspoň. Nebo pistole. To by chodil jenom s tou pistolkou, ty brďo. Bože můj, to je výmysl, vole. Ale můžeš si tady vzít STGčko, kásy vám STGčko. Jestli jsi nekoupil upgrady, za 500. Za 500, tak musím šetřit. Já ho mám, STGčko. Výborně. Aspoň, že mlátím tou pažbou. Tak, rozbijeme. Žádný hackery. A rozbijem je. Máme STGčko, jak by to mohlo jít. Sice by byl radši, kdyby se měl ty. Už jsem se řekl, že budeme mít level 26 na začátek. Tady to nemám rád, tady to je taky úzloučký. Lidám tu pravou, jo. Vzal se nám prachy aspoň. Já se taky hraju takticky. Jak to nepušil. To ty? Aha, no tak já nevím, on tam ležel, nechápu.
On tam celou dobu fakt ležel, ježiš, to je bublifuk. No, on střílel s tím stegečkem, ty vole. You got 10 seconds. To prohrám 1-0, vole. Ježiš, ta MP40 je slabá na tu dálku. Koupím, vlastně nemůžu. Příště koupím. Ztratili jsme jeden život, to není špatné. Sice nemáme bonusový prachy, ale tak... Tak já zatím to budu vylepšovat, va. Se s tím dá trochu hrát. A nevím, je to taky divný, to je to, ta MP40. Jsi měl koupit zbraň? Au, ty vole, oni obešli celý. Jsou napravo, úplně. Jo, vidím. Jsou tam oba, jo. Mám paket lost. Jsou na našem spawnu. Aha, to je někdo jiný, vole. Já si jdu do jiný mapy, vole. Lol. A on je u mě. Přímo. Já jsem koukou, tak jsem šel do druhé mapy, vole. A jsi mohl zatrefovat? Ne, nemohl asi. Aha. To nevím. Tak ten si na mě vtipně počkal. Teď jsem ztratil hodně, ty vole. Hodně životů jsme ztratili. No, aspoň jednou jsem to byl. Máme 8. Já jsem zatím vůbec nic netrefil, ty brďo. Tak kube nákup. Já musím, vole, pošetřit. Jo. Aha, tak on... Ty vole, on sedí vedle mě. OK. Tam někde v nějakým protidělovým hotele. No prostě rozumíš mi, někde tam byl, no. Mám jedno. Nice. Druhý taky napravo. Hitnul jsem někoho. Vlevo. Já vrátil. Běží k tobě spodem. Je to střílí vedle, vole. Pičulus! On tam prostě chodí, vole. Si přebil. Jsou napravo, jo. Jeden teda. Jeden vím, že je napravo. On chodí jak připosranej. Můžeme hrát taktiky. To mě znervozňuje. Teda já radši zakempím. Protože vím, že jsem marnej teď. Tak doufám, že mám 500. Jde nakupovat, no. Mám 550, holy shit. Mám ho. Nice, jsem si koupil full armor. Ta MP40 mi ale zatraceně nevyhovovala teda. Ten Baker byl nějaký... Taky najetej, jo. Tady ty stačí zabít. Tak já rychle běžím na střed pro ten život. Je na levo jeden. Na levo, u tebe. Jsou tu oba dva. Jednoho mám. Běžel na střed. Já jsem se spawnul u nich na začátku. Kurva! Nevím, jak si pro mě jako... O, neprosím. O! Sorry. Dobrý granát, va? Kde je ten hajzl? Ne, ale... Minus. Aj, je tam... Máme ho, máme. Nice. Já si vezmu lepší, já jsem si vzal lepší STGčko. OK. Zrovna sekundu po tom, co mě zabil, co strefil zrovna. Tak sorry. Byl close. Pojď, asi trošku lepším zbraň. Pojď na maximum.
Já taky. Ty HPčko, jestli ho vemem, nebo na to serem. Vem ho. Au, au, je na středu, přímo toho HPčka. Ty vole, já jsem tam skočil zrovna. Mě znervozňuje ta střelba z vedlejších těch. Vidíš někoho? Můžem taktizovat. Dostal zásah jako prase. Borec. Skoro jsem ho zabil. Skoro. Ale dali jsme to, ty brďo. A teď dostaneme Bakera, čau. Já jsem je skoro eliminoval. Tyvo, teď můžeme zabít. Já se zkusím zase rašnout životy na středu. Mám ho. Mám jednoho. Nice. Druhýho jsem neviděl. Je, bacha, běží tam na levo. Aha. Tak on mi dal hlavu, no. Sorry. One life left. Give it your all. Mám poslední život. Já taky. Nebo jsme vlastně my oba. Bude kempit si myslím. Nice. Dobrá práce. Já už mám legendární, víš. Jo, koukám, že na tom máš takový úžasný 45 Mám prachy. A máme jeden život, ty brďo. Teď dostanem Baker, vsaď se. Jo, on je buy round. Oh, bonus. Teď mám hodně prachu, tak můžem, já mám na full arm, full zbraň. Tak ty musíme nakoupit nějaký perky a zbraně. Tak jo, zbraň jsem vylepšil. Armor mám. Tak uvidíme, no. Asi dám intel. Armor, spyplane, kdyby náhodou. Granát nemám, tak na to seru. Tak koho dostanem, schválně. Fox by to měl, ne, How by to měl být. Je. Když teoreticky budem taktizovat, tak můžem vyhrát. Jo, na levo byl jeden, jo. On šel možná pro ten život. Jsem tady jak namalovaný, vole. Vpravo za autem, dostal na... běží k tobě vlevo. Já jedu prdele. Cože? Tak to jde do prdele, ty vole. Cože? Tak jsi sám, no. Zabil? Jo. Běž pro ty životy. Nahoře. Třeba se spawnu. A nebo ne, no. No, teď dostane Baker. No tak... zkusme to. Musíme, no. Na středu. Oba dva. Jeden minus. Ještě na středu, jo? Vlevo myslím běžel. Jo, jsou tam. Kurva, dostal jsem to. Naběh tam. Nemáme respawn. Na tom středu to asi nepůjde vzít, tohle to HPčko. Záda, škoda.
Ale třetí, že my se zlepšujeme. Zlepšujeme, no. Zajmenovali jsme dva týmy, no. No vidíš. Prostě a jednoduše spolupráce Darren Fartight funguje, jako. A zase si mě lívnul. Ono vždycky, když tam dáš líf, tak bylo to lívne grupu. Ono to asi lívne i celou grupu, no. A docela málo PC playerů, to bychom mohli mít teoreticky výhodu. No, se dělím, jak to střelí na tom PSU, a to takhle rychle nezamířím, vole, to musí nějakou. A máme MP40, takže já jdu kupovat. No, se taky koupím. Já jdu okamžitě koupit něco jiného. Jako na jaký mapě není, by byla dobrá, ale... Lose all your lives and you're eliminated. Yes, sir. Last team standing wins. Grab some gear at those buy stations. Take out opponents, get cash. Easy. You can also grab some cash off the ground. Co jsem? Černý jak bota. Počkej, začneš střílet? Tyjo, ty začneš cenit zuby, když střílíš. No vidíš. Hele, já taky. Asi že no. Taky cení zuby. No vidíš. Tak jdeme na to. A já vůbec nevím, jestli jsou k něčemu ty perky vůbec, tyjo. Nakupem zadky, vole, nějakým skurveným... konzolistům. Mě dostal teď 18 levelů. Nevadí. Ale tady jsou prachy. Můžu si hned lepší zbraň. Hit. To mají rádi, ne? Bacha granát. Nad náma. Ty vole. Nad náma borec v tom baráčku. Oh, vidím. Jej. Tak já jsem se do něj netrefil, vole. Já jsem se taky netrefil, on byl vedle mě hned. Je hned na tom spavnu teď. Nepřišli. Ale kde je ten druhej, mi teď řekni. You got 10 seconds. Jsem marnej, jo. Do prdele, že já jsem tam někam šel. 0-4, no to se nám moc nepovedlo. Ale nevadí. Dvakrát, no. Já jdu rovnou na vlevo jeden borec. No, vidím. Dostal jsem. Aha. Vzal jsem životy, ztratil jsem životy. To nalevo. Jeden minus. V tom baráku. Minus, máš ho minus. Jo. Byl tady za náma zase někde. A já mluvím člověče i rusky. Napravo byl. Napravo, ty pojebíš do toho baráku, napravo. Dead. Nice. To bychom mohli mít. Výborně. Hezky jsme se vrátili zpátky do akce. No konečně máme nějaký slabší, ty brďo. No 20 se dostali brdě sobě teď. No to ale vypadá jo, ale jakože mají málo životu, tak jsem to myslel. Tady jsou prachy, když tak. Jsem se bral teď. Já budu koukat nahoru, jo. Ok. Předtím byl rád, když nás obešel. Pozpravo, to vypadá. Je tam u nás schovaný v krabici. Jakoby přímo naproti mě. Já jdu pro ty životy. Mám je.
A ty vole, hned o něho přijdu. Jo, nos. Jsem levej. To jsem mu. Headshot. Minus, konečně. Od toho fátra můžu sebrat? A už jsem to sebral. Bůh jde na levo. Remíska. No, ale jo, sebrali jsme jen dva životy, tak asi dobrý. A to, že to je nějaký střelec, vole. Tak, nakupování. Já se si koupím armor. Nevím, jestli ten perk je dobrý. To bude mi se to nějak sekat, ty vole. Začalo sekat. Tam se oba armory. Já zkusím alta po zpátky, jo. Mě se začalo nějak lagovat, víš. To je to nejhorší. Jdeme na to. Pak, to se pak blbě střílí, ty vole. To teda jo. Máme ty, co jsou přímo u nás. Ale levou byl jeden. Minus. A jdu pro životy. Mám je. Další bude už je napravo. Macha granáta. A napravo. Minus. Dole. Ani dole. Teď je dole. Na spawnu jejich. Au. Já zdrhám. Já se stahuju. Je vlevo. A je napravo jeden. Je dole. Ten vlevo furt žije. Je dole. Je minus. Team Hal is down and out. Only 6 teams remaining. Team Able was eliminated. A škoda, je tam, tam. Lol, já jsem ho málem saveul. Skoro byl vyřazený. Hezký, ty brdo, ale 8-6-6-0-0, zajímavý. Jasně, dostaneme ty nejlepší, fuck off, vole. A my jsme taky dobrý, vole. Já se úplně lepším zbraň na maximum, ty vole. Mám jí teď. Si pobíží zlevo, pro životy. Jo, no a proto byl vpravo. Ty jo, a jo, to je ten, co to strašně tryharduje. Jo, je za mnou, hajzel. Já jdu pro ty životy. Ty vole, zrovna tam přišel. Bacha, bacha. Kurva, nice. To je ten tryharder. Au, ty vole, on byl za mnou, ty vole, co to já? Mám ho. Jeden přede mnou a jeden za mnou. Byl v té boudě. Jsi se nezabil. Jsem jednoho sejmu, ale nevím jestli... Na středu. Tak to pušnul, je v té boudě. Ty jo, ten nás dobře... Ten to asi dá, no, ten... IVTD, ten to strašně tryhardí. Mně přišlo. No ten jel... A my hrajeme zase s nima, jo, vole. No. Tak je, teď musím já sundat, už mě nasrali. Stočko upgradenu tu zbraň. Au. Bacha. On přesně ví, kde jsme, ty vole, co to je? Já si myslím, že to má najetý, vole. Aha, a ok. Tak přišel si pro mě doprava do té... do toho baráčku. No. A tady druhej. Ty vole, on ví přesně, kde jsem, co to je, do prdele. On ví, no mají pozici. On ví přesně, kde jsem, v jakém baráku jsem. On tam přesně jde. A hodí mi přímo granát, kde se spavnu. Zajímavý. Budu tomu věřit. Byl tam, jak jsem střílel. Nevím, no. To je zase ty brďo, takej borec prostě najetej. Já mu určitě žeru to, že tam přiběhne do toho baráku, kde mi nemohl vidět. Ale byli jsme zase třetí, jo. A oh, už to pomalu dáváme, jo. Pst.
grab some gear at those buy stations. Já jdu si koupit stegečko. Eliminate your opponents to get more cash. Jo, jsou tady zbraní, jo, tady. You can also grab some cash off the ground. S tím stegečkem jsme to dotáhli zatím nejdál. No vždycky třetí, musíme to prolomit už. Jo, cetrl se dělá smyk, OK, od sebe hodit. Zkus teda, sorry, zkus. Smyk, ty vole. No, začneme chvilku už. Tak, jdem na to. Takže dostanu tu 30 a 22. A, ty jsi žlulík, va. To bylo close, ale ty. Jeden vpravo. To oba, jo, vpravo. Jo, jeden je vpravo, to jsem viděl. OK, já trefil mě nevím jak, ale na středu byl. Spíš na středu byl. Vidím. OK, já dostávám. Hned co jsem se spawnul, taky dobrý. Aha, dobrý jo. Dobré, dobré. Dobrá hlava. Pojď, pojď. Minus jeden. Hlava. On taky na hlavu. Na našem spawnu. Lol, oba dva minus. Ty vole, díky tomu to možná ještě dáme. OK, no. Bruslí tříček, koupíme lepší zbraň. A plná půl, ty vole. A já tam hodím granát hned. Na střed. Jdem levo, dole. Dobrá práce. Je tam, možná? Vem brát ten život, nebo to serem. Já ho vezmu. Já jsem takový jaký šílenec na to. Au, zada, zada, zada. Koukám, no. A bešel. A teď si možná pro ten život dojde on sám. Ale to udělal chytře teda. Jo, ne, nevzal ho. Jsou oba na levo, jo? Odpustám. Tak já jdu pro ten život. Ale jsou oba na spavnu, jak jsme, na levo. Minus jeden. Revenge is sweet, my friend. You got 10 seconds. Dám ty hajzla. Ještě jednou minus. Máme win. Ty jo, 4-3. My jsme prohrávali, ne. Neblázni. Ty jo, ten level 1-1 a vedou, ty brďo. Tak to jsem zvědav. Co to bude za haluzáka, vole. Je napravo. Já jdu pro život. What? Aha, já myslím, že to je konec mapy, tam on přiběh. Vzal jsem životy, umřel jsem, ale se jim musel možný. Nevím, kde jsou, jo. Já taky nevím. Ale přistál mi na ksichtě stan. Možná byl v té boudě. OK, Boris proběhl vedle mě. On si mě nevšiml. Jak jsou životy? Vpravo. U nás taky byl. Ty jo, my jsme uhráli remizu, jo. Jo, já jsem jedno zabil ještě. Dobrá práce. Chce hodit, teď koupím aspoň nějaký armor, trošku. Tady to je support, to nechci. Equipment. Ne, to není equipment. Tyjo, ten, mimochodem ten tvůj 30. a 22. level byli eliminováni jako první. A.
Víš co, my jsme jim dali takovou ťavku na začátku, že už se z toho nespamatovali. Rád bych tomu věřil, neberte mi to. Jsme tak vykolejili. My jsme tak úplně rozhodili. Jeden šel vlevo šel, oba dva šli vlevo. A on tam kempí. Oni tam kempí v tom vlaku. Nalevo. A ne, už je obešel doprava. Tyjo, tak já jsem se spawnul a oni rovnou střílí děž. Ty vole, haluzáček. Aj, kurl. Dobře střílí, dobře střílí. Hovno, dobře, měl štěstí, šulínek. Vole, ten je smrtelný, nebo co ty vole? Aha, tak on zase šel dozad, ok. Tak ten last speedy, vole, taky velice zajímavý. Aha, dobrý, vole. Dobrý, dal mi dobře záda. Ty vole, 0-6. Tak to já jsem si myslel, jak je dáme. A ty jsme ti největší luliními. To půjde. Skoro jsme dostali znova. Jsme trošku taktik. Ach, ty vole, granát mi hodil přímo do držky. A, chytnu. Obal mi hodil granát pod držku. To není dobrý. Nemám respawn, ale už. Jak jsme prohráli, no? Byl tam, byl tam. Hodil. Low. Kurva ty vole. Máš ho. Rebel. Ty jsi ďábel, vole. Záda. Škoda ty brďo, ty jsi ďábel, ale. Close, ty vole. Ty, kdyby tě nesejmuli, tak jsme snad přežili normálně. No asi jo, ty jo. Já jsem tam neměl běžet, já jsem chtěl sebrat ten armor a odbrátit to do něj. Škoda, čověče. Velká škoda. Dobrá, rok. Dobrá práce, Derene. Musím tě pochválit. O, díky. Taky dobrá práce. No, hrál jsem totální zušku.